Dobrý den, vážení kolegové, chtěl bych vám ukázat aplikaci, která se jmenuje Evernote a která slouží pro správu a organizaci poznámek. To znamená, že ve chvíli, kdy máme nějaké informace, které bychom si chtěli uchovat, nápady, úkoly nebo cokoliv takového, tak Evernote představuje jakýsi digitální zápisník, který nám umožňuje tohle všechno poměrně pohodlně zpracovávat. Tady je vidět prostředí mého osobního Evernote. Vlastně to základní členění je takové, že si člověk vytváří nějaké velké zápisníky a do těch zápisníků se potom umisťují jednotlivé poznámky. To znamená, že já si takhle můžu rozkliknout nějakou poznámku a tady je vidět vždycky nadpis, pak je tady vidět nějaký text nebo něco, co tam člověk vkládá a s čím pracuje. A samozřejmě má možnost to nějakým způsobem editovat a zpracovávat. To znamená, že takhle, když kliknu na tu tuštičku, tak se mi zobrazí editační prostředí. Já mám možnost ke každému tomu příspěvku si tady zvolit nějaké štítky, buď si ty štítky můžu vytvořit uměle, nebo si můžu říci, že tahle poznámka souvisí s vědou, gačerem a třeba knížkou. A ve chvíli, kdy dám OK, tak vidíte, že tady se mi zobrazily, že jsou tam tři štítky. Ty štítky jsou potom velmi užitečný nástroj ve chvíli, kdy v těch datech chceme vyhledávat, tak je vlastně velmi snadno můžeme se rozklíčovat podle těch štítků. To znamená, že my si podle štítků můžeme vytvořit velmi jednoduše kategorie a třeba podle toho různě filtrovat články. Druhou funkcí, která se dá zmínit, tak je možnost nastavení data. To znamená, že ta poznámka může být vázaná na nějaký konkrétní čas, datum, událost. To potom funguje tak, že ve chvíli, kdy si člověk spustí tablet tak a ta událost má nastat, tak ona je jaksi upozorněná a zobrazí se tam nějaká notifikace. A pak samozřejmě do toho textu můžeme libovolně zasahovat, psát, vkládat jakékoliv informace a určitým způsobem to zpracovávat. Velmi zajímavé je vkládání příloh, to znamená, že my nemusíme mít poznámku jenom čistě textového charakteru, ale můžeme do ní vložit fotky, soubory, zvukové soubory. Velmi zajímavou funkcí je převod řeči na text, to znamená, že člověk může ty poznámky přímo diktovat, což ve chvíli, se nám třeba nechce psát rukou na tabletu, tak je velmi, velmi užitečné. A vlastně poslední věc, kterou bych tady při práci s těmi poznámkami zmínil, tak je možnost si ty poznámky napsat rukou. Takže takhle si člověk třeba může napsat nějakou poznámku. A zase je tady možnost nějaké editace, já můžu si tady střídat barvy, a na něco tady upozorňovat a určitým způsobem s tím efektivně pracovat. Tak a ve chvíli, kdy mám dokončenou tu poznámku, tak tady vidět, že se mi vložila ta má rukou nakreslená poznámka přímo tady do toho mého dokumentu. Výhodou Evernote, velkou výhodou, je to, že on je velmi multiplatformní. To znamená, že to stejné prostředí máme k dispozici na iOS, máme ho k dispozici tady na Androidu, máme ho k dispozici i v online prostředí, existuje aplikace pro Windows i dotyková aplikace pro Windows 8. Ty poznámky se vlastně takhle velmi jednoduše online synchronizují a možná poslední funkce, nebo předposlední funkce, kterou bych upozornil, tak je možnost sdílení. Já tu poznámku můžu velmi jednoduše sdílet s ostatními uživateli, můžu sdílet i celé složky, to znamená, že to může velmi snadno sloužit jako nástroj na výměnu informací, poznámek a řady dalších informací. A pak je tu možnost ještě ty poznámky prohledávat. To znamená, že on podle názvů, podle tagů, podle velké řady informací, tak může takhle velmi jednoduše najít článek a tady zrovna je vidět, nebo poznámku a tady zrovna vidět, že se mi zobrazila poznámka, ve které se vyskytuje slovo mach.
To znamená, že Evernote je velmi jednoduchý, velmi kvalitní nástroj na práci s poznámkami. V základní variantě je zdarma a ta zdarma dostupná varianta nám typicky vystačí pro 99% činností, které bychom s ní chtěli dělat. Je to výborný nástroj na sdílení informací jak mezi učiteli, tak také třeba mezi učitelem a žákem.